Můžeme natočit třeba reportáž o naší. A teď jsem tak nějak... To právě dělám. A jako... Teda potom jsem čekal na ten poslední. Reportáž. No tak zašlo. Prosíte, levantate Ivanu. Prosím, já jsem Adéla. Adéla. Ivana má úplně kubovou. To jsi neviděl. Já bych mi dělat jenom na jednu stranu, ale ne. A tak pojď. Tři nechty, tyjo, to jsem to má Nebude vidět, vidíš, jak to nalakovaný já, myslím, že... No, ale takže proč ne? To prostě No, než se nenašel. Tady to je super, můžeme na sebe být hrdý. Už jsme jako Charlie Chaplinové. Aha. Můžu jak to? Jo. Ne, moment. Ještě jednou, teď se to teprve řapla, no. To bylo hrozně. Tak třeba by hrozně plynule to přicházelo, že to neumím zrovna. A tak pojď. Deli, seš gumák. Jo. Jak to tady mi tě líto? Dokážeš si dát horní red přes nos, sadím se, že jo? Ne, takhle. Ale to nechci udělat výraz Dolní, tak ne, dolní přes nos. Jo, to dokážeš vždycky. Jak si udělal výraz lítosti, ne? Tak jsem to řekl. Kdyby někdo se toho slyšel a umřel mi děda, to by se neudělal. Tyhle to nebyl líst, to byl smutný.